Dobrý den, dnes tu máme velký plastový box NGT 7 plus 1. Na první pohled je vidět, že je opravdu velký a robustní. Je vyroben z tvrdého a odolného plastu. Je v pěkné zelené barvě s průhledným víkem. Po otevření můžeme vidět několik součástí boxu. Je zde 6 krabiček a jeden velký plastový box na návazce. Krabičky jsou tříkomorová, jednokomorová, čtyřkomorová, šestikomorová, dvoukomorová a osmikomorová. Všechny krabičky, stejně jako box na návazce, jsou vyrobeny z tvrdého a odolného plastu s průhledným víkem. V boxu na návazce naleznete kvalitní neoprenovou desku a několik jednoduchých připínáčků. Vnitřní prostor boxu můžete jednoduše uspořádat pomocí těchto oddělovačů. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.